Vítejte u dalšího dílu našeho seriálu, který se týká olympijských staveb. A my se tentokrát podíváme do Mnichova v roce 1972. Jsme 27 let po skončení druhé světové války a Německo má opravdu zase možnost prezentovat se celému světu. Rozhodne se to využít a udělat to hodně jinak, než to udělalo v roce 1936 v Berlíně. Klíčovou postavou, která se tímhletím směrem vydá, je inženýr architekt Fray Otto. Fray Otto si získal celosvětovou pozornost v roce 1967 na Expo v Montrealu, kde navrhl německý pavilon. Pavilon pomocí stanových membránových konstrukcí, co nejlehčím, nejkvechčím, nejtenčím způsobem, který odděluje interiér od exteriéru. Hej, stop, brzy. Tohle video se klidně dokoukej, ale to příští už sleduj na Czech Team TV. Příběh Fraya Otta, držitele Pritzkerovy ceny za architekturu o mnoho let později, je skutečně zajímavý. Jako mladý inženýr se stal pilotem Luftwaffe a zhora viděl, jak celé Německo je likvidováno během druhé světové války, jak hoří věci, které byly vytvořeny z nejtrvanlivějších materiálů. Že ať je uděláte jakkoliv pevně, jakkoliv vážně, nemusí přežít, můžou zmizet během pár hodin. Od té doby věděl, že se bude pokoušet dělat věci jinak. Tak, aby byly jednoduše demontovatelné, odstranitelné, postavitelné znovu, ale aby sloužily stejnému účelu. Fray Otto se na konci druhé světové války ocitl v zajateckém táboře a jeho jediným úkolem bylo, jak přežít. Vytvářel si stany ze zbytků různých materiálů, tak, aby byl alespoň částečně ochráněn před venkovním klimatem. Tahle věc mu zůstala do konce života. Do konce života hledal tyhle ty minimální výrazové prostředky pomocí větších stanových konstrukcí. V Mnichově spojil svoje síly s architektem Günterem Bénišem a společně navrhli systém zastřešení pro většinu olympijských sportovišť. Zároveň vyšli vstříc požadavkům tehdejších televizních společností tak, aby toto zastřešení nevrhalo ostré stíny, takže aby nebylo vytvořeno z netransparentních materiálů. Když se podíváte na širší kontext Mnichovského olympijského parku, tak si myslím, že okamžitě pochopíte rozdíl oproti Berlínu 1936. Absolutně se snažili o nemonumentálnost, o to, aby to nemělo nějakou osomou symetrii, jasně zapamatovatelné prvky, ale aby se jednalo o krajinu, nově vytvořenou, zvlněnou, zelenou, ve které jsou vodní prvky, rybníky a do toho tyhle ty stany, které jsou těžko uchopitelné a vy úplně přesně nevíte, kde končí a kde začínají. Přátelské místo s rodinnou atmosférou, který můžete navštívit do dneška. Jedinou skutečnou monumentální stavbou tohoto areálu byla televizní a vyhlídková věž. Má sice krásný design, ale tyhle ty věci jsou častokrát pro řadu lidí neviditelné a soustředí se na něco jiného. Když se sem dneska vydáte, zjistíte, že to je pořád areál ve vzorném stavu, který můžete prohlížet, můžete používat, můžete si tady zaplavat, můžete si tady zaběhat. A myslím si, že jedno z architektonických tvrzení zní, že nejudržitelnější je krása. Když se vám něco líbí, tak se o to staráte a používáte to. V blízkosti olympijského parku, který má efemérní charakter, který jsme si popsali, se nachází ale i olympijská vesnice, která je naopak složená z docela výrazných, pevných, monumentálních forem, z vyšších objektů a z nižších objektů. Ty vyšší si pravděpodobně budete všichni pamatovat v souvislosti s atentátem na izraelské sportovce, který výrazně ovlivnil budoucí směřování všech pořadatelů olympijských her z hlediska bezpečnosti. Olympijská vesnice se následně po olympiádě proměnila v bydlení pro začínající rodiny, pro studenty a zvlášť ta její nízká část, dvoupodlažní řadovky, na mě udělala skvělý dojem. A když se sem dneska vydáte na návštěvu, tak uvidíte, že ten způsob užívání mladými lidmi, který se projevuje i na fasádě, tou přátelskou atmosférou jednoznačně překonává určitou strohost původního návrhu.
Na začátku tohoto dílu jste se dozvěděli, že velký vliv na podobu olympijského areálu mělo Expo v Montrealu v roce 1967. Ale toto Expo neovlivnilo pouze mnichovskou olympiádu, ale i olympiádu, která se konala o 4 roky později, v roce 1976, a to právě v Montrealu. Tam se podíváme v příští epizodě. Sportovci si rádi přidávají. Vidím, že ty taky. Tak si dej další video na Czech Team TV.